Zápas Tigrů s Kometou byl parádní oslavou hokeje po všech stránkách. Nejen předvedenou hrou na ledě, ale také atmosférou v hledišti. Bílí Tigři připravili speciální česko-německý program, aby vyjádřili dík věrným fanouškům, kteří stále častěji přijíždějí do Liberce i od našich severních sousedů. Česko-německý den podpořilo město Žitava, jehož primátor vhodil úvodní slavnostní buly. Po utkání se pak žitavský primátor setkal s kapitánem Branko Radivojevičem a prezidentem klubu Petrem Sirovátkem. Zvláštní role připadla malým hokejovým nadějím z příhraničního městečka Jonsdorf. Odpoledne nejprve ve Svijanské aréně změřili síly s libereckými vrstevníky. Těsně před začátkem zápasu pak vyprovodili elitní tým Bílých Tigrů na led. Vím, že jdete na zápas a pohrát na náš, takže si užijte a možno pro vás do budoucna, že byste těž možno v budoucnosti tak chtěli zažít a hrát profesionálně, takže držím vám palce. Ich finde das eine super Veranstaltung. Auch angesichts dessen, dass uns ja hier ein Profiverein, ein Amateurverein sozusagen eingeladen hat. Viele deutsche Zuschauer hier in Liberec zum Eishockey, und es werden auch immer mehr. Und durch diese Aktion, das wird ja auch in Zittau bekannt, also wir machen das ja öffentlich. Ich muss mich bedanken hier bei den Billy Tigre Liberec, dass wir sowas gemeinsam machen können. Und dass sie auch wirklich das Interesse daran haben. Vždycky to povzbudí, že tam vlastně i fanoušci z Německa jezdí. Že jezdí k nám do Liberce a fandějí nám, takže já si myslím, že to je bomba a já doufám, že to vydrží ještě. V Třinci na nás jezdí Poláci a tady jezdí Němci, no, takže co na to říct, no, jako i z Ligy mistrů vím, jak jsme hráli v Německu, třeba ještě já za Vítkovice, takže tam byli úžasní fanoušci a celý zápas zpívali, takže já doufám, že takový fanoušci budou jezdit i tady a budou nás podporovat a my jsme za to strašně rádi.